A poprosím, aby nás informoval o situaci v Estonsku, o tom, jak se tam šíří africký mor prasat, pan Dennis Kertz, je to výkonný ředitel Estonské společnosti lovců. Dobrý den. Dobrý den. Jmenuji se Tony Skorc. Jsem z Estonska. Děkuji vám za vaše pozvání. Nyní jsme ve stejné rodině, máme stejné problémy a musíme to řešit společně. Chtěl bych i poděkovat Milošovi. Bylo to velice dobrá prezentace a je zajímavé, my všichni lovíme divoká prasata, ale nevíme tolik o jejich chování, o jejich biologii a my potřebujeme takovéto výzkumy. A jak říkala Linda, my to musíme tyto výsledky představit i v Bruselu a v Evropě. Africký mor prasat. Máme více otázek než odpovědí. Já se vám pokusím vysvětlit situaci a zkušenosti z Estonska. Nejdříve něco o Estonsku. Jsme malý stát v pobaltských zemích, 45 tisíc kilometrů čtverečních, populace 1,3 milionu obyvatel, máme zhruba 15 tisíc myslivců, což je zhruba 1% populace. Estonsko je rozděleno do 327 mysliveckých okrsků honiteb. Máme celkem 51 druhů zvěře, 19 druhů savců a 32 druhů ptáků. Myslivecký rok začíná 1. března do konce února. Teď odstřeli z posledního roku zhruba 7 tisíc losů, zhruba 1600 kusů jelení zvěře, 11 tisíc srnčí zvěře, 17 tisíc kusů černé zvěře, lovili jsme i medvěda, 55 kusů, 114 vlků, bobr 6600, 10 tuleňů. Jak jsem říkal, Estonsko je rozděleno do 327 okrsků honiteb, což vytvořil stát. Celá naše máme zcela jiný systém. Musíte chápat tento odlišnost toho systému a ty problémy se někdy musí řešit odlišně z důvodu jiného systému. V Estonsku mají myslivecká sdružení dohodu se státem, kdy mohou využívat jednotlivé honitby na podobu 10 let. Minimální výměra honitby je 5000 hektarů z důvodu lovu losa nebo chovu losí zvěře. Průměrná velikost honitby dosahuje 12 000 hektarů. Co se týče drobné zvěře, tak právo lovu drobné zvěře patří vlastníkovi pozemku a právo lovu zvěře velké, vysoké zůstává u mysliveckého sdružení. Lov vychází ze zásady společného lovu a vlastník té
vlastník té honitby pak může určovat ceny licencí. My jsme mívali 4 000 až 5 000 zahraničních lovců v Estonsku každý rok, ale to bylo ještě před vypuknutím moru prasat. Možná 2,5 z toho byli lovci černé zvaře, pouze my, především z Finska. Se vrátíme k africkému moru prasat. Vlevo je, máte pohled na zeměkouli a ukazuje se zde, že tato nemoc nezná hranice. Každý může být přenašeč, každý může tu nemoc roznášet a každý proti této nemoci může bojovat. Poprvé byl virus identifikován na začátku září roku 2014. Přišlo to k nám ze severního Lotyšska. Tady vidíte situaci ve východní Evropě a Rusku. Ty červené body jsou případy u domácích prasat a ty modré tečky jsou případy u divočáků. To je zatím poslední mapa z Ruska. Tento problém je významný i v Rusku. To je jedna z posledních, z nejnovějších informací z Evropské unie. Tady vidíme opět ty jednotlivé případy. Modré divočáci, červené domácí prasata. A tento obrázek, to je taková moje zpráva pro vás. Když se k nám dostal africký mor prasat v září roku 2014, uspořádali jsme velké setkání myslivců. Pozvali jsme také zástupce veterinární správy, státní veterinární správy, lidé ze státní správy a kohokoliv, kdo o toto téma projevil zájem. To bylo na zemědělské univerzitě a během tohoto jednání jsme my jako myslivci řekli, že máme veliký problém. My, myslivci, slíbili jsme, že budeme velice aktivní hráči v celém procesu. Převzali jsme odpovědnost, protože my jsme používali tento zdroj a máme i plány využívat tento zdroj i do budoucnosti. Proto jsme převzali odpovědnost. Říkali jsme, že jsme připraveni spolupracovat se všemi orgány, úřady, vyměňovat si informace. Chtěli jsme být partnery pro stát. Říkali jsme, že nechceme využívat žádné zdroje z armády, tak jak tomu bylo například v Bělorusku, protože je to naše odpovědnost. My se s tím jsme schopni vypořádat a navštívili jsme i parlament, minister výboru pro životní prostředí. Tam jsme jim předali stejnou zprávu, stejné komuniké a i ministerstvo zemědělství a ministerstvo životního prostředí. A
To, co bych vám chtěl sdělit na základě naší estonské zkušenosti, je spolupráce. Musíme spolupracovat. Musíme si vyměňovat informace. Musíme být dobří partneři. Někdy se stane, že státní organizace nevěří myslivcům. My musíme věřit myslivcům. Myslivci jsou v lese každý den, nebo ne každý den, ale oni znají tu skutečnou situaci a jsou schopni nést odpovědnost a jsou velice účinní a efektivní. I na této konferenci jsme vysvětlovali myslivcům a veterinářům a dalším zúčastněným, že velký problém je i mimořádnou příležitostí. A my můžeme být silní, můžeme vzbudit pozitivnější obraz myslivců ve společnosti, když budeme aktivní v tom procesu. To znamená, spolupráce a odpovědnost jsou klíčové. Co se týká příležitosti komunikovat s médií, předtím jsme neměli tak dobré možnosti mluvit o myslivosti v médiích, protože média to nezajímalo. My jsme se snažili najít televizní pořady, noviny, kanály, které by nás vyslechly, ale neměli jsme úspěch. A pak najednou v září roku 2014 jsme měli pět mikrofonů. Všechny televizní kanály kontaktovaly naše centrum a my jsme to věděli dopředu a byli jsme připraveni. Ptali se na věci kolem afrického moru prasat a my jsme odpovídali a mluvili jsme i o lovu, o myslivosti. Mluvili jsme o našem místě ve společnosti, o našich myšlenkách, co děláme. A později vám ukážu ještě obrázky z médií. Zde na tomto slajdu se je srovnání únor 2016 a říjen 2016. Ty žluté body jsou staré případy afrického moru prasat a ty červené jsou z minulého nebo z předchozího týdne. To znamená, my máme takováto mapka se produkuje každý týden a byla to i nápad myslivců mít takovéto mapy k dispozici. My máme všechny souřadnice těch nálezů uhynulých zvířat a poskytuje to velice dobrý obrázek o tom, jak se rozšiřuje africký mor prasat. A nyní z letošní rok, daleko více případů, opět srovnání únor-říjen. V tuto chvíli pouze jeden ostrov je bez nákazy. Z této oblasti, z tohoto ostrova nemáme žádné pozitivní případy, žádné pozitivní nálezy. Nyní se dostáváme k dynamice a k číslům. V roce 2014, od roku 2014 do roku 2017 se tady objevují různá čísla. Od roku 2015 stát zavádí pro myslivce kvóty, to je zde.
A bylo nařízeno, že musíte, dostali jsme povinné odstřely. Ty největší čísla byla v roce 2015, v letošním roce to je 7500. Tady vidíte skutečný odstřel. My jsme nevěděli početní stav černé zvěře ještě předtím, než propukl africký mor prasat. Někdy jsme si mysleli, že jich máme více. Ale tato různá čísla jsou pro vás k dispozici i následně. Co se týká těch jednotlivých kroků, které jsme činili při boji s africkým morem prasat. Jak už říkala Linda z Lotyšska, zmiňovala zákaz společných lovů z roku 2014. To byla naše první strategie zakázat lov se psy a společné lovy v nakažených oblastech nebo v postižených oblastech. My jsme se domnívali, když budeme dělat společné lovy, budeme používat psy. Jsme si mysleli, že to není dobré a že divočáci budou aktivnější, budou daleko více migrovat a infekce se bude rozšiřovat rychleji. V prosinci roku 2014 jsme zjistili, že nemůžeme lovit bobra se psy, protože zákaz lovu s loveckými psy byl zakázán. Proto jsme požádali o výjimku pro jezevčíka a jakteriéra pro lov bobra. Pak jsme začali s distribucí kontejnerů pro sběr uhynulých zvířat s podezřením na mor prasat. Tyto kontejnery spolupracovali jsme na tom se státním veterinárním úřadem. Oni sbírali kadávry. My jsme identifikovali místa, kam dát ty kontejnery. Chtěli jsme to mít v těch mysliveckých sdruženích, protože někdo ten kontejner musel otevřít, protože ten kontejner se zamykal. Byl tam, musel se uvádět i telefonní kontakt a osoby odpovědné v místě. A fungovalo to mnohem lépe, když jsme spolupracovali s mysliveckými sdruženími. A my jsme identifikovali místa, kam dáte kontejnery, a nyní to funguje velice dobře. A myslivci to musí dělat zadarmo. V srpnu 2015 my jsme dostali odstřel 29 100 kusů a z toho 60% muselo být bachyně. To byl pro myslivce velký problém, protože v těch předchozích letech jsme se vždy snažili chránit bachyně a myslivec, který ulovil bachyni, musel někdo konce platit i pokutu ve výši od 100 do 300 euro v závislosti na mysliveckém sdružení. A my jsme museli úplně změnit náš přístup. Nebylo to jednoduché. Uh,
bylo od kolem toho mnoho diskuzí, vysvětlovali jsme myslivcům, proč je důležité lovit bachyně. Nyní dostáváme zástřelné 120 euro za každou ulovenou bachyni. V srpnu 2015 dále bylo zakázáno přikrmování černé zvěře. Bylo povoleno pouze v nadění do 10 kg 10 kg na zemi a 100 kg v nějakém krmném zařízení. A minimální vzdálenost mezi vnadišti byla stanovena na 1 km. A bylo to kontrolováno a je to kontrolováno inspektory nebo zaměstnanci životní inspekce. Přikrmování nebo odváděcí krmení bylo povoleno za účelem snižování škod na polních plodinách. V srpnu 2015 byl dále zrušen zákaz společných lovů a lovu se psem. Lovu se psy konečně se změnila strategie a ta nová strategie Novou strategií bylo snížit populaci černé zvěře, co nejrychleji to bude možné. Mluvil jsem o kontejnerech pro sběr kadáverů divokých prasat. Tady vidíte mapu. Máme zhruba stovku těchto kontejnerů po celé zemi. Všechny kontejnery se provozují ve spolupráci s mysliveckými sdruženími. Ne každé myslivecké sdružení chtělo mít kontejner. A vždy muselo teda dojít k dohodě. Je to i velké úsilí skutečně zprovoznit takový kontejner. Co se týká dalších kroků při boji s africkým morem prasat, každý rok máme cíl snížit hustotu populace černé zvěře. V roce do jara 2016 to muselo být na 3 kusy na 1000 hektarů, do jara 2017 2,5 na 1000 hektarů a do jara 2018 to musí být 1,5 divočáka na 1000 hektarů. To je náš konečný cíl a pak to musíme udržovat. Pak to musíme držet na tom stavu 1,5 divočáka na 1000 hektarů. My jsme v tuto chvíli optimističtí. My si myslíme, že to zvládneme. V tuto chvíli jsou společné lovy na černou zvěř povoleny po celý rok. Nevyužíváme toho, ale máme to povolené. Co jsme my jako myslivci chtěli po ministerstvu životního prostředí je, abychom mohli lovecké psy používat při lovu o měsíc déle. A nyní můžeme lovit se psy i v březnu, protože v březnu ještě stále je sníh a je to velice účinný způsob lovu. V Estonsku nikdy nebylo tradiční lovit černou zvěř z automobilů. Nyní je to povoleno. Nebyl to náš nápad, my s tím nesouhlasíme. Tvrdíme,
víme, že i v době boje s nemocemi, jako je africký mor prasat, musíme zachovávat etiku lovu a chceme lovit eticky. Nyní je to povolené, někteří lidé to využívají. Je to nebezpečné, někdy to může být nebezpečné, ale tak to je. Dále máme povoleno používat umělé zdroje světla pouze pro lov černé zvěře. Předtím to povoleno nebylo. Není to dobré pro myslivecké hospodaření, ale je to velice účinný způsob a nyní ho používáme. Divočáci, kteří vykazují příznaky afrického moru prasat, je možné lovit bez povolení. Takových případů máme 20-25 každý rok, když někde se takový ten divočák někam zatoulá. Byl případ, kdy policejní auto bylo na ulici, na silnici kontrolovali vozidla a najednou přišel k ním divočák a chodil kolem auta. Tak ho zastřelili a zjistilo se, že byl pozitivní. Je to povoleno, ale ne mnoho lidí to nevyužívá, protože když ulovíte bez povolení, tak musíte zavolat na inspekci životního prostředí, aby si to přišli zkontrolovat. Když stát nám přidělil výši odstřelu, znamenalo to, že musíme lovit po celý rok. V létě je teplo a otázka byla, kde uchovávat ulovené divočáky. Máme 327 honiteb, tak jak jsem vám to ukazoval, a možná pouze půlka měla vlastní chlaďák nebo různé chladící zařízení. A proto jsme tedy řekli státu, potřebujeme chladící zařízení, my jsme požádali o 100 kontejnerů těchto chladících zařízení a zhruba 60 jsme jich již dostali pro uchovávání ulovených divočáků. Máme pouze jednu laboratoř tady v tomto místě v Tartu a někdy to trvá 2 až 3 dny, než dostaneme zprávu e-mailem nebo SMS-kou, ale když je to v létě, tak prostě ten divočák musí být uchováván v chladu. Proto potřebujeme tyto chladící boxy. Na tom se spolupracovalo s myslivci a veterináři a fungovalo to velice dobře, protože musíte potřebovat vyřídit papíry, potřebujete elektriku, potřebujete osoby, telefonní čísla a tak dále. Potřebujete k tomu spoustu věcí, aby to fungovalo. Ale nyní to funguje velice dobře a myslivci tam mohou uchovávat i další druhy zvěře v těchto boxech. Co se týká dalších kroků, stát platí myslivcům. My jsme požádali od státu, protože ze začátku jsme divočáky zakopávali zadarmo, dělali jsme to dobrovolně, ale je to časově náročné, potřebujete k tomu zdroje a proto jsme požádali ministra zemědělství, aby na to vyčlenil peníze. A v té době to bylo dobré, protože byly volby, byl to dobrý příklad.
A my jsme tam to snadno získali peníze, bylo to 170 euro pro zda každého divočáka zakopaného a 35 euro za každého divočáka dovazeného do kontejneru. A 120 euro za každou bachyni starší jednoho roku. V roce 2016 a roce 2017 byl nastavený odstřel na 18 000 s tím, že 50% z ulovených divočáků musely být bachyně. Zákaz přikrmování nebo přikrmování bylo zakázáno, v nadění bylo povoleno, ale pouze v malé množství. V tuto chvíli je v nadění dovoleno, ale pouze 5 kg za den na zemi, s tím, že maximum 100 kg za měsíc. Jedno vnadiště na 100 hektarů a minimální vzdálenost mezi vnadišti je 1 km. I to je kontrolováno. A my musíme vnadiště registrovat v Radě životního prostředí, musíme udat souřadnice a inspektoři to někdy kontrolují. Dále k činnostem. V Estonsku byli nejaktivnější vždy myslivci. A po dobu těch 3 let jsme zorganizovali 10 informačních dnů v každém roce a někdy jsme dostali peníze od ministerstva, někdy ne. My na to nepotřebujeme peníze, protože můžeme používat zázemí inspekce životního prostředí, lidé ze státní správy nepotřebují odměnu, oni přijdou a sdělí své informace bez nároku na honorář, takže my jsme potřebovali peníze de facto pouze na občerstvení. To je extrémně důležité, prezentovat informace, sdílet informace a bylo to i velice těžké získat lidi, když se ta nemoc tam nevyskytovala. Ve společnosti to je tak, dokud nemáte problém, tak o to nemáte zájem a zájem přijde pouze tehdy, když ty problémy jsou za dveřmi, tak říkajíc. Také jsme společně připravili s ministerstvem zemědělství videoklipy a informační letáky, videoklipy. Tady vidíte jeden leták. Je to zajímavé informace, praktické informace. Já jsem vždy tyto informace využíval, abych prováděl analýzu. Ty informace jsou velice praktické. Používali jsme i takovéto nákresy, jsou to takové jakoby poustry, je to o bezpečnosti v lese. Když to uděláte takovýmto způsobem, tak to není smutné, je to trošku jako malinko veselé, lidé si to rádi přečtou a informace, které tady máme, jsou velice užitečné a praktické. To jsou odpovědi na otázky, na které se myslivci ptají. Já to mám i přiloženo do angličtiny.
a můžu vám to tady nechat, máte-li o to zájem. Všechny tyto aktivity, sběr kadávrů, my jsme se dohodli s mysliveckým svazem a všechny peníze, které jsme dostali od státu a prochází naší organizací. To jsou pouze příklady. Například v lednu 2017 80 tisíc euro, v únoru 80 tisíc euro. To jsou relativně velké peníze, které nám zaplatila Evropská unie a stát. Ty klipy vám můžu ukázat později. Mladí myslivci říkají, že nechtějí číst dlouhé texty a je lepší udělat krátké videoklipy, protože mladá generace i starší generace pracuje s počítači a klip v délce jedna půl minuty, každý se na to může podívat, proto jsme tady připravili tyto videoklipy. A i například, když bylo třeba dát myslivcům informace, tak jsme to udělali pomocí těchto videoklipů. Nafilmovali jsme to a pak jsme to poslali. Pak jsme to posílali lidem a fungovalo to velice dobře. Dnes je pro nás nejdůležitější otázka opatření pro bezpečnost přírody. Základní pravidlo je vymítit nemoc. Pro vymícení nemoci je potřeba snížit zatížení virem v životním prostředí. To znamená, je třeba zajistit tato opatření bezpečného životního prostředí po celou dobu procesu. Tyto opatření během lovu, když lovíme divoká prasata, tak musíme pamatovat na to, že každý ulovený divočák je riziko infekce a proto je velice důležité zajistit bezpečnost na každém kroku. Stále si myslíme, že lidé jsou největším rizikem, ne zvířata jako taková, zvířata také, ale myslíme si, že jeden člověk může způsobit daleko větší problémy. A je velice důležité, aby každý o tom věděl. Těla ulovených divočáků musí být převážena tak, aby nepřišli do vzájemného kontaktu s dalšími ulovenými divočáky, protože se může stát, že v jedné tlupě černé zvěře jsou některé kusy pozitivní, některé negativní. Ty negativní můžeme využít a i tak děláme. Je zakázáno stahovat zvěř anebo ji porcovat předtím, než by proběhl test na africký mor prasat. V praxi tomu tak často nebývá a někdy to bývá velice nebezpečné. Těla ulovených divočáků musí být uchovávána samostatně a každý ulovený kus musí být identifikován. Důkladná implementace těchto opatření pomůže ke snížení rizika přenášení viru a přispěje k vymícení této nemoci ze životního prostředí. Nyní to, co je nové pro nás,
tady jsou minimální požadavky pro primární nakládání s ulovenými divočáky. Je to projekt. Ten text je relativně dlouhý. Já vám tady mohu nechat anglickou verzi. Ale jsou věci, které musíme dělat nyní. Jak jsem říkal, máme 327 honiteb. V letošním roce veterinární služba všechny honitby navštívila a zkontrolovala. Možná ne úplně kontrolovala, navštívila. Navštívila, mluvila s myslivci. Mysliveckých sdružení má místo pro nakládání s ulovenými divočáky, ta zbylá část nikoliv, a 136 mysliveckých sdružení má chladicí boxy, to znamená 60 od státu a zbytek si to pořídili na vlastní náklady. Tady je ten obrázek, to je minimální požadavek. Musí to být zastřešené místo, vybetonované místo. My jsme chtěli po státu, možná, aby bylo možné najít finanční nástroje pro myslivce, pro myslivecká sdružení, abychom mohli zaplatit možná 50-70% by mohl poskytnout stát, aby v každé honitbě byl takovéto místo splňující minimální požadavky. Nyní ty diskuze probíhají a doufáme, že budou tato místa spolufinancována státem. Tady vidíte obrázek z posledního lovu, kterého jsem se účastnil, bylo to na ostrově. My často používáme takovéto biobezpečné vaky při sběru nebo při svozu uloveného kusu. Tady máme ten leták informační. Mluvil jsem o možnosti promluvit v médiích. V naší společnosti jsme hledali, jsme sledovali média, biznis, měli jsme informace z každého měsíce, z každého dne a dohodli jsme se s jednou agenturou a dostáváme odlišná data každý den a každý měsíc. Dnes mohu říci, že na základě aktivní účasti v tomto procesu máme velice dobrou pozici ve společnosti. To je například tento obrázek, ten je z května letošního roku. My jsme i měřili emoce. Toho, jak to ta média přenášela. A poprvé v historii jsme neměli negativní zprávy v médiích. Buď jsme měli neutrální, anebo pozitivní. Ta zelená část je pozitivní zprávy. A to je z důvodu, protože jsme byli a jsme velice aktivní v procesu boje s africkým morem prasat. Nyní máme nový problém, lov ptactva, kdy přicházejí lidé z jižní Evropy a opět se dostáváme do červené barvy s negativními zprávami, ale i to jsme schopni vyřešit. Naše zpráva je
i do našeho parlamentu, pro naši vládu. Jasně říkáme, že my myslivci jsme dobře organizovanou částí společnosti a jsme připraveni i nadále nést odpovědnost. A přejeme si, abychom byli dobrými partnery pro stát, tak jak jsme to dělali za poslední 3 roky. Chtěl bych vám ukázat některé ty videoklipy a ta hlavní zpráva je spolupráce a odpovědnost. A nyní se pokusím najít některé ty videoklipy. Ukážu vám jeden. So maybe you can help a little bit. Možná byste mi mohl někdo pomoci. If it works, if it not, then... jestli to bude fungovat, když ne, tak to necháme. Možná později, každopádně je to velice důležité používat různé videoklipy pro myslivce, abyste jim ukázali, jak dávat divočáky do kontejneru, jak dodržovat bezpečnostní opatření a předávat jim informace vůbec. Děkuji vám za pozornost. To bylo z mé strany vše, estonská prezentace a pokud máte nějaké otázky, jsem vám k dispozici. Onderka, myslivecký hospodář Ujezd. Nám bylo prezentováno, že africký mor, že tam je 100% úhyn, že nám ty prasata rychle uhynou. Když jsem tady poslouchal, tak pán z Estonska taky říkal, že tam mají v tom rudlu část pozitivních, část negativních. Jak je to potom s tím africkým morem? Děkuji. Děkuji vám za otázku. Jak jsem říkal, je více otázek než odpovědí a knížky, tam si někdy čteme, že 100% prasat je nakažených, ale v přírodě prostě se může stát, že v jedné té tlupě, v jednom tom růdlu máme někdy, když ulovíme 5 divočáků z jednoho růdlu, tak je běžné, že 3 jsou pozitivní a 2 negativní. Proč je tomu tak? My jsme zaznamenali, že pak, když máme bachyni se selaty, tak bachyně umírá jako první a pak selata. A ne všechna selata. Také jsme máme informace, že počty divočáků, kteří přišli do kontaktu s africkým morem prasat a neuhnili, tak ten počet takovýchto kusů roste. Ale náš veterinář z laboratoře, tak ta naše veterinářka říkala, že je to velice nebezpečné téma a moc o tom nemluvte, protože nikdo o tom nic neví. Já jsem se také na to ptal, ale ona říkala, vůbec toto téma neotvírejte. Takže bohužel nevím. Já mohu zodpovědět vaši otázku. V chovech domácích prasat, kde jsou prasata v malých oblastech a ta mortalita je 100%, my jsme to máme videa, viděli jsme to a můžeme to doložit. Ale pochopili jsme na základě případu z té farmy, se to neděje v jeden den. Na této farmě selata se
tam se ten virus zavlek na jejich bězi nebo na seně, na kterém stojí na podestýlce. To znamená, že na rozdíl od typickému moru prasat, kde začíná ta kontaminace, oni se stávají nakažlivá a okamžitě, kdy se nakazí. U toho afrického moru prasat to vypadá tak, že jsou nakažliví teprve, když se u nich projeví symptomy. To je důvod, proč neuhynou všechny v jeden den. To znamená, když ve skupině deseti zvířat jeden chytne virus, tak může zemřít a ostatní od něj odejdou. Protože v přírodě tam existuje migrace, ale když jeden z nich dostane virus, rozvine se to v několika dnech, se to rozvine a pouze teprve po několika dnech ten další se může nakazit. A čím více čím více zvířat s virem, tím rychleji se to šíří. To znamená, neděje se to v jeden den. Není to jako, že by celý růdl uhynul v jeden den. To znamená, když oni se nakazí a přijde lovec, tak je možné, že ve stejné skupině, ve stejném růdlu je 5 zdravých, 5 nemocných. Kdybychom je neulovili, tak by třeba do týdne uhynuli ten zbytek. Mohl bych? Je to slyšet? Já jsem zoolog, nejsem virolog, ale díky tomu africkému moru a tomu, co se kolem toho děje, a proto taky se, že jsem v důchodu a mám čas, tak jsem si nastudoval asi nějakých 80 publikací virologických a musím říct, že v tom všichni, co jsou toho zúčastnění, tady toho problému, mají pěkný guláš. Prostě o tom, jestli existují chronicky nemocná prasata, nejsou žádný doklady. Je to, já jsem pátral potom, protože v naší veterinární literatuře se uvádí dokonce, že 5-10% prasat, které jsou nakažený africkým morem, přežívá, stávají se z nich přenašeči a ti potom ohrožují ty populace dál. Ale nikde jsem nenašel ve všech těch pracích, kdo to vlastně zjistil. A tak jsem si vyhledal i virologické práce, kde jsou popsány laboratorní pokusy nakažení africkým morem prasat, domácí a divoká prasata. Ve většině případů, s výjimkou jednoho v Gruzii, kde přežilo prase domácí, ten africký mor, jedna samice, a ve dvou případech ve Francii, kde ještě po 90 dnech po infekci tím africkým morem bylo jedno prase živé a přenášelo ten virus, nikde jinde se nepodařilo přenos afrického moru laboratorně prokázat. Pokud se tak stalo, tak vždycky v případech, který uvádí, že byla velmi nízká dávka toho virulentního média, a jedině v tom případě by teoreticky bylo možné, aby to chronické onemocnění proběhlo. Jestliže se zopakovaly pokusy, a to dělali Francouzi a dělali to Němci, i s nízkou dávkou, pak nikdy nedokázali vychovat prase po té, co by tu dávku dostalo. Ještě malý moment. Takže jediný informace o tom, že přežívají prasata, jsou v ruské literatuře, kde uvádí, že 3,7% prasat přežívá. A kolegové z Polska, kolegyně se doufám neurazí, napsali, že několik prasat přežívá. Ale nikde jinde žádný informace o tom, že by přežívali, nejsou. Možná je viníkem skutečnost, že ten africký mor pochází z Afriky a že ta prasata savanová nebo bradavičnatá přežívají téměř všechna. Ale domácí prasata v Africe nikoliv. Ale to jsou dva rozdílné druhy. A my máme domácí prase a divoké prase, a to je jeden druh. V podstatě genetická výbava je naprosto stejná. A vzhledem k tomu, že ten virus mutuje, v Evropě máme už, jak jsem se dočetl, 9 různých kmenů a zpravidla každý ten mutant, každý ten nový gen, nový virus je mnohem nebezpečnější než ten předchozí, tak je velmi malá pravděpodobnost, že se to v té přírodě děje. Může se to stát, ale ta pravděpodobnost je minimální.
A to, že to tak je, tak svědčí třeba o tom i skutečnost, že na Ukrajině vyšetřili asi 4800 divokých prasat a nezjistili jedno jediné, které by bylo seropozitivní na africký virus. A my jsme vyšetřili v České republice už 6500 prasat a nezjistili jsme jedno jediné živé prase, které by bylo seropozitivní. Všechna pozitivní byla mrtvá, s výjimkou toho jednoho slete, které ovšem mohlo být mrtvé druhý den, co bylo chycené do toho chytáku. Takže vzhledem k tomu, že se vyšetřili už desítky tisíc prasat všude možně, divokých, a žádný z nich třeba 100 kilometrů někde od ohniska nebo 20 kilometrů od ohniska nebylo pozitivní. Já tomu moc nevěřím a všechno nasvědčuje tomu, že je to naprosto unikátní záležitost, pokud se to stane. Thank you for explanation. Děkujeme vám za vysvětlení. My máme oficiální data. V Lotyšsku stříleme 50 tisíc prasa za loňský rok. 3% z ulovených divočáků měli protilátky. To znamená, přišli do kontaktu s virem, přežili, ale jsou to nositelé. 3%. My nevíme, do jaké míry ten kontakt probíhal, jestli to byl kašel, pšíknutí, něco sežrali, nebo jestli to bylo při pohlavním styku, nevíme. Buď měli symptomy, nebo ne, ale 3% divočáků byli, není to imunita, bylo to prostě, oni se stali přenašeči, měli to v systému, měli to ve svém systému a byli nakažliví. A pravděpodobně, že v další vlně viru by tyto kusy uhynuly, to je skutečnost. Děkuji vám. Tak, poprosím, tady pán se hlásil. Já se jmenuji Mika a jsem myslivecký hospodář. Pochopil jsem z vašeho vystoupení, že prakticky veškeré honitby ve Stolsku je možné považovat za zamořené africkým morem prasat. Žádal bych vás, prosím, kdybyste nám mohl objasnit, protože máte největší zkušenosti s tím, jak probíhá činnost, když myslivec ve vašem spolku uloví to prase, prostě nějak tak podrobněji říct, co následuje, jo? Jaké jsou opatření, neví, jestli je pozitivní, negativní, a potom ještě máte nějaký systém, jak je tady zavedený, že každé prase, které je ulovené a je vyšetřeno veterinárně, že je negativní, musí projít nějakým tepelně zpracujícím podnikem, který ho ošetří, nebo to provádí vaši myslivci přímo sami. Když je to samozřejmě vyšetřeno, že toto prase je negativní na africký mor prasat. Děkuji. Thank you. Děkuji vám. Tak, jak jsem říkal, máme jeden ostrov, kde nákaza není. To znamená, ne 100%, tam je zhruba 7 honideb je na tomto ostrově. Na všech honitbách musíme testovat všechna ulovená a nalezená uhynulá divoká prasata. Na tomto ostrově tam testujeme zhruba 20-30%, ne všechna zvířata. Já mám s sebou popis v angličtině, co přesně musí myslivec udělat, když uloví divočáka. Ty kroky jsou regulované a když dojde k ulovení divočáka, tak musí zůstat v honitbě nebo v nějakém zařízení v honitbě. Není dovolené ty kusy převážet předtím, než dostanete výsledek. Každý myslivec pak, když dostanou licenci, dostanou
dostanou skumavku pro odběr barvy, každý ví, jak to udělat. Ten odběr musí proběhnout velice rychle a zaslán do regionálního centra, odkud se to potom posílá do laboratoře. A každý lovec vyplní papír, kde uvede všechna potřebná data, telefonní číslo pro zaslání SMSky a v tom případě pak přijde a e-mail, je-li to třeba, pak dostane rychle odpověď. Pochopitelně prase vyvrhnou, dají ho do kontejneru a pak, když odpověď přijde, že prase je pozitivní, tak musí do kontejneru odevzdat celý kus. A stát to kontroluje. Oni mají údaje k tomu a všechny těla musí být dodány do tohoto kontejneru. Když je to negativní, tak to mohou myslivci zpracovat sami. My většinou negativní divočáky nevyhazujeme, ale zpracováváme je nebo používáme je sami. Takže děkuji. Paní poslankyně se chtěla zeptat. Haló, tak panu kolegovi bych chtěla říct, že skutečně já jsem byla účastna několika zasedání Národního centra pro tlumení nákazy afrického moru prasat. A za tu dobu, co tam chodím, tak jsou opravdu informace, které jdou proti sobě. Já bych skutečně chtěla říct, že patrně o tady té nákaze zatím vědecky toho moc popsáno nebylo a strašně se to liší. Je pravdou, že Agrární komora České republiky zasedala ohledně společné zemědělské politiky a Lotyšsko se jako první přidalo k nám, že by se podíleli s Českou republikou na výzkumu AMP. A já jsem ještě ve svém bývalém poslaneckém období požádala pana náměstka Sekáče, zda by pro rok 2018 uvolnil finanční prostředky na výzkum tohoto viru, vzhledem k tomu, že skutečně nějaký vědecký podklad takový ještě není a ty informace, byť je píší odborníci, jdou proti sobě. Já sama musím říct, že když nám zástupce Evropské komise prezentoval některé věci, tak v podstatě řekněme, že zastavit nebo atlumit tu nákazu se nám podařilo právě díky tomu, že jsme si vykomunikovali některá opatření, která šla nad rámec toho, co nám říkali a nebyla úplně v součinnosti s nima, protože pokud bychom dodrželi, co nám v tom prvopočátku bylo sděleno, tak se obávám, že by došlo k situaci, jako jsou ostatní země. A já bych se chtěla zeptat pana kolegy z Estonska, vy jste tam zmínil, že jste vlastně ty divočáky zakopávali. Já jsem se chtěla zeptat, co tím bylo myšleno, jestli jste měli někde vymezené území, kde docházelo k tomu zakopávání, protože mě to docela překvapilo. Vycházeli jsme z toho, že samozřejmě je ten materiál infekční. Jestli byste mohl více mě osvětlit tady tu otázku. Thank you. It's so pity because my... Je to škoda, protože v tom klipu, který jsem vám chtěl ukázat, je neprávě o tomto procesu, ale nedaří se mi to otevřít na počítači. V podstatě, když jsme našli uhynulý kus v lese, v Estonsku máme 50% lesa, velkou rozměru rašelinišť a někdy je prostě nemožné ten uhynulý kus dostat z lesa ven. Každá doprava, transport je nebezpečný a my jsme zjistili, že je lepší ponechat
těla tam, kde jsou, vykopat díru minimálně 1 metr. Někde je to těžké, když jste v narašení lištích, na mokřadech, tak jsme to museli odvést. Ale pak, když to bylo možné a pak, když půda nebyla zmrzlá v zimě, tak jsme je zakopávali do země, přičemž ta díra musela být minimálně 1 metr hluboká. Toto bylo i akceptováno, když lidé našli uhynulého divočáka, tak informovali veterinární službu a veterinární služba, když skutečně tělo bylo už v rozkladu, tak někdy ty veterinární správa odebírala kosti, dělala testy z kostí a pak teprve se bylo vydáno pokyn k zahrabat nebo ne, zakopat, ano, či nikoliv. Někdy prostě ty přírodní podmínky neumožňují transport, dopravu toho uhnilého kusu z přírody ven. To si myslím, že je špatně, co jste řekl teďka, ale zase o tom africkém moru, jak jsem se nepohodl tamhle trošku s kolegyní z Lotyšska, nejhorší informace, které jsem načerpal o africkém moru, jsou z materiálu Evropské komise. Tam je naprostý chaos. A díky takové, jako, protože to o tom vůbec nic nevím a protože jsem se tomu začal jaksi věnovat, tak jsem narazil na spoustu informací, kterých jsem si myslel, že nemůžou být pravda a že mohou prospět třeba tomu, jakým způsobem se brání tomu africkému moru. Tady se neustále mluví o mrtvých prasatech, jak je to nebezpečí obrovský, jak ty živý prasata, ty mrtvý prasata žerou, ale oni je nežerou. Je jedna krásná německá studie, která prokázala jednoznačně, že chování živých prasat u mrtvol divokých prasat je naprosto neočekávaný. Na stovkách, na tisících dokonce fotografií, kde vykládali mrtvoly divočáka, srnce a jelena a různých věcí, tak toho divočáka si ty živý prasata ani nevšimli. Maximálně selata, těsný nebo nepříliš těsný kontakt, očichání té mrtvoly, nebo se snaží dostat pod tu mrtvolu, ale to samozřejmě stačí k nakažení. A ukazuje se jednoznačně, že ne odstranění té mrtvoly je to nejdůležitější, co se musí stát, ale naprosto 100% asanace toho místa, kde ta mrtvola ležela. Protože to místo potom ty prasata navštěvují, intenzivně přerývají, protože je vlastně prosáklé těmi tekutinami, které z toho prasata vytečou. Je plný kukel různých mrchožravých brouků a mrchožravých různých dvoukřídlýho hmyzu. A to je zdroj infekce naprosto 100%, protože prokázalo se, že až 200 dnů za příznivých podmínek ten virus v takovémhle prostředí přežije. Takže sice to prase odvezeme, to je v pořádku, ale pokud neuděláme ten druhý krok, že se 100% asanuje to místo, kde to prase leželo, tak jsme tomu příliš nepomohli. Tady se zdá, že to funguje, že se ty asanace dělají, ale pokud se nedělají, je to špatně. Takže přátelé, ještě předtím, než dám slovo naší zástupkyni, z Polska, tak se podařilo během přestávky zprovoznit ta videa, takže to, co tady říkal pan Tenis Korc z Estonska, takže vám tady Dan Švrčula přehraje, abyste viděli příklad toho, jak tedy estonští myslivci vzdělávají nebo propagují záležitost týkající se afrického moru. To je, když najdete uhynulý kus a když není možné je transportovat ven z lesa, musíte zapsat si souřadnice, zavolat veterinární služby a veterinární služba přijede, veme si kost na laboratorní vyšetření. Pak je třeba vykopat jámu. Jsou dvě možnosti, buď vykopat jámu
a pohřbít ten kus, anebo ho zavést ke kontejneru. A pak byla otázka dezinfekce. My máme dezinfekce v autech, nebo vybavení pro dezinfekci, to je možnost i donést je dovést do těch kontejnerů. A takové to krátké videa jsme připravili i pro další činnosti. Pak je třeba všechno dezinfikovat. To byl takový krátký příklad toho videoklipu. Takových klipů máme mnoho.